Dobrý den, já vás zdravím opět u dalšího pořadu u našeho videokanálu aleškalina.cz. A dnešní název videa se jmenuje Jak konečně uříznout opakující se problém. Taky máte někdy podobné stavy? Já jo. Že se mi některé věci pořád opakují dokola. A říkáte si, to přece není možný. Jsem snad takovej hňub, že musím pořád zažívat ty samé věci. Neexistuje náhodou nějaká cesta, jak to udělat, aby se mi nemuseli opakovat. Jo, když se opakujou ty dobrý, že jo, tak to my samozřejmě chceme, ale co když se opakujou ty blbý, že jo? Jak je ufiknout a uříznout? Já bych rád v dnešním videu se s váma podělil o svoji zkušenost, jak to dělám já, poněvadž se mi pořád opakovali. Hele, mě se ty, jako já, když bych tady s váma to mohl sdílet, a to já jako klidně budu, ale to tady budeme do rána, co se mi všecko opakovalo. A mně se prostě opakovalo tolik věcí a já jsem si říkal, tak to jsem úplný kretén, to asi pan osud nějak si na mě zased, nebo co to je, proč jako ty věci jsou, proč se ty věci opakují v takové intenzitě, které se mi v životě opakovaly a jak to prostě ufiknout tak, aby se to nedělo. Já vám dneska ukážu na tabuli jednoduchý návod, jak byste mohli začít přemýšlet o tom, že tu minulost už nebudete muset opakovat. Možná se vám to opakuje v situacích, které třeba nebudu dneska úplně jmenovat, ale ten princip zůstává pořád stejný. Určitě jste zažili, že vás někdo nakop, ve smyslu opustil, a že jste zůstali úplně sami, anebo se vám opakuje to, že se vám vrací bolavé myšlenky na to, že vás třeba někdo uhodil, nebo že jednoduše s váma nepočítal ve vašem projektu, anebo že vás prostě jednoduše zradil, nebo se vám opakují některé nemoce, které se pořád točí v určitém pořadí, že? A nebo se vám prostě opakuje, že jeden měsíc máte dostatek peněz na zaplacení a druhý měsíc jednoduše zase nemáte. Nebo jednoduše se vám opakují zrady. Nebo se vám opakuje to, že v práci jiní dostávají mnohem víc přidáno a vy ne. Jmenujte si tam věc, kterou cítíte vy. Co se vám opakuje nejčastěji? Které věci se vám cyklí, že si s nima nevíte rady a řeknete, lidi zlatý, už zase musím prožívat. Možná třeba se potkáváte s tím, že jste hádaví, nebo že jste žárliví, nebo že vyhledáváte samotu, nebo byste se někdy tak nějak jako až pozvraceli sami nad sebou, nad tou formou chování, kterou máte. A prostě jste se rozhodli, že byste to chtěli změnit. Já vám dneska ukážu, jakým způsobem to dělám já, co mě pomáhá každý den, aby se mi neopakovaly věci pořád dokola. Pojďme si to ukázat pro lepší pochopení na tabuli. Jak to vlastně celé je, jak to v životě funguje a jednoduše se pojďme dovzdělat, abyste se naučili ovládat svoji přítomnost tak, že vám do ní nebudou probublávat věci z vaší minulosti. Víte, jak to vlastně všechno funguje? Kdysi dávno si lidé mysleli, že jednoduše Země je středem vesmíru, že je placatá a že sluníčko obíhá kolem Země a že to všechno je úplně jinak. A když se někdo opovážil to říct, že to tak není, tak byl řádně potrestán. Já si stejně tak myslím, že v dnešní době je potřeba se podívat na věci trošičku jinak. Čili přijmeme některé důležité závěry. Prosím vás, za prvé, osud neexistuje. Věřili byste tomu, že osud není? Samozřejmě, že si možná řeknete, no ale to nemůže být pravda, protože takhle nás to učili. Já vám říkám, že osud jako takový neexistuje. Nikdo neurčí, jestli se ty budeš mít dobře nebo špatně. Nikdo dokonce nepředurčí, aby řekli, jo, tak ty se budeš mít dobře a ty se budeš mít špatně. Nic předurčeno není. Takže co jiného zbývá, když nic předurčeno není?
A teď lidi říkají, no jo, ale tak prostě já to mám takhle a ten to má takhle a ten přijde o nohu a tamhle tomu se narodí špatně geneticky upravený děcko a tamhle ten nemůže zase přijít do jiného stavu a jiný zase to hází do popelnice všecko, co porodí a jiný vydělává miliardy a druhý pije krabicový víno na hlavním nádraží a tak dále a tak dále a tak dále. Lidi zlatý, takový nespravedlnosti na světě, že? Pamatujte si, bod číslo 2, že spravedlnost neexistuje. Ha, dobrý, co? Ale ona existuje, ale pouze k jedné jediné instanci. Takže tento svět je spravedlivý pouze k obsahu mé hlavy. Čili ať se nám to sem vejde, tak já napíšu spravedlnost pouze k obsahu mé hlavy, čili mé emoční paměti. A tyto dva aspekty vám pomůžou se dostat z opakující se minulosti, aby se vám věci nemusely opakovat. Čili, že není, prosím vás, žádné předurčení, že vy byste se nemohli mít tak, jak si sami přejete, abyste se měli. A pokud se někdo má lépe než vy a vy řeknete, to je nespravedlivý. Pokud někdo má v životě víc věcí, které vy chcete, tak vy nebudete dál říkat, dějda, to je nespravedlivý, já to mít nemůžu, ale on to parchant má. A přijde nám tam závist. Toto už nebudeme dělat, jo? Prostě tyto dva axiomy přijmeme jako zákony, že osud neexistuje, že není žádný předurčení a že spravedlnost existuje pouze k obsahu toho, co ve své hlavě nosíme. No a teď to samozřejmě přichází. Podívejte se na to. Já vám ukážu, jak to vypadá. Tady si nakreslíme dvě divadelní scény. Jo? Jedna scéna a druhá divadelní scéna. Ach, takhle pěkně. Jeviště, hezky. Tady tu první scénku, tu divadelní scénku, nazveme naše dětství. Jo? Tady tu první scénku nazveme naše dětství. Čili tady napíšeme dětství. To jsme byli malinký. To jsme ještě ani nevěděli, že jo, jak funguje svět. A tady to bude jeviště, které budeme nazývat dnes. To je dneska. A víte, jak to funguje v životě? Že věci z našeho dětství pouze prosakují do toho jeviště dnes. Takže si představte, že tady někde jsme prožili úžasnou věc, že nám někdo řekl, že jsme blbci. Jednoduše doma jsme zaslechli, ty jsi ještě ale takovej blb, to tě to nemohlo napadnout dřív, ty blbečku. To si to nemohl udělat lépe. No a nám tady jednoduše si mozeček zapamatoval, vlezlo nám to do naší paměti, stal se to obsah naší hlavy, protože tady v hlavě nosíme obrovskou emoční paměť a tam se to všechno zapisuje. Takže jednoduše tady se nám zapsaly rovnice typu blb. Jsem prostě hňup, jsem trouba, nemám navíc, protože jsem to doma kdysi zaslech. A víte, co dělá náš mozek? On dělá to, že nám to pěkně všechno prosákne z této období toho dětství, aniž bychom to tušili, tak nám to prosákne na jeviště dnes. A víte, co se nám začne dít? Že dnes potkáváme lidi, situace, pracovní příležitosti, partnerky a partnery, se kterými prožíváme podobné věci. To znamená, že zase znovu máme pocit, že jsme úplní kreténi. Neschopní pitomci. Napadá mě spousta případů mužů, kteří ke mně chodili a ptali se mě, jak bych potřeboval se naučit partnerku víc uspokojovat. Sexuálně, emočně. A já povídám, no a jak si uspokojoval sexuálně mámu? Pardon, teďko to slovo, jo, tam není myšleno, že by ten kluk měl pohlavní styk s maminkou. Prosím vás, nechápejte to špatně.
Ale jak se muž učí sexualitě? No tak, že dělá dobře mámě, ne? Jak se žena učí sexualitě? No to, že má první sexuální nějaký kontakt se svým otcem. Samozřejmě otec toho opět nesmí zneužívat a opět není, prosím vás, chraňte se myšleno, že musí souložit se svým otcem. Ale ta žena se učí prvnímu vztahu k mužům, ke svýmu otci. A stejně tak my muži se učíme ke své matce. Ale co, když oni nám tam dávají najevo, že jsme hňupy? A že prostě ten cit tam není a že ten otec si dělá dementní poznámky z dcery a matka říká svýmu dítěti, a ty seš takový blbeček, ty to taky nic neuděláš pořádně, ty troubo. No, a my se potom divíme. Takže pamatujte si, osud není. Vy nejste předurčení k tomu, že budete mít v životě blbě. Pouze se vám dějí věci, které se staly obsahem vaší paměti, které jsou obsahem vaší hlavy. A vaše hlava se nastavila tady. Pojďme na další případ. Možná třeba máte pocit, že váš opakující se problém je, že nedokážete zaplatit věci včas. Že máte furt něčeho málo, pořád málo. Ale co se dělo na jevišti tady doma? No třeba rodiče někde prodělali peníze. Na všechno byl rozpočet malej. Takže co tady bylo? Tady jste se jako malí děti mohli naučit, že je něčeho málo. Že těch věcí není dost. Že se pořád počítalo, že na všechno byl budget, rozpočet. Co udělá vaše hlava? No, vaše hlava to udělá úplně stejně. Čili dojde k přenosu minulé situace do vaší přítomnosti. Čili, že vy budete mít pořád pocit, že máte něčeho málo. Že je toho prostě málo. A furt si budete říkat, lidi zlatý, proč on, soused, že jo, ty myšlenky, proč on, hňup, on skoro nic nedělá. On koupí v Číně dudlíky za korunu a prodá je za 5 korun. A má z toho barák, že jo, druhý barák, byt, letadlo, a on tyhle hnit neprodává nic jiného než dudlíky. A k tomu si koupí ještě lipo, že jo, nějaký pedra, a k tomu ještě bude prodávat špejle a šťourátka do ucha a koupí za korunu a prodá za 2, a jenomže to prodává v milionech kusů. A on sedí doma, čumí, jo, no protože tady někde v dětství se naučil kup za korunu, prodej za 2. A tady se drže, že jo, my držem jak pitomci, chodíme do práce. Jo, musíme si o všechno říkat, o ty dovolený. A furt máme málo, protože náš mozek funguje, pamatujte si dobře, jako kvantový počítač. On pouze překopírovává situace, které jsme se naučili v dětství, na tomto jevišti, na copy-paste, je překopíruje, prsk. A my si zase myslíme, že to tak je a že prostě... A teď jsme se tady třeba ještě naučili, že pro peníze je potřeba pracovat, že jo, a že jako peníze na stromech nerostou. Kolik těch příběhů jsme slyšeli, když ty rodiče řvou, že jo, v knihkupectvích na ty své děti. To si myslí, že ty peníze jako kadím, že si je můžu vytisknout, že si jich můžu... Co se naprogramuje do těch malých dětiček? A jsme tam. A takhle bychom mohli postupně jít situaci po situaci. Když máte pocit, že jste sami, jak často jste na tomto jevišti bývali sami. Když máte pocit, že jo, že nemůžete najít partnera pro svůj život. Jak často jste tady nemohli najít partnera pro svůj život. A já vám povím, co se mně děje, jak jsem vysledoval tady tu zákonitost. Že já jsem měl velice složitý vztah se svojí mámou. Aspoň podle toho, jak můj mozek ty věci chápe a vnímá. A pak jsem viděl na ženách, které mi chodili do světa, do mého života, jak se chovali ke mně. A já jsem prostě zjišťoval, že tam byly vždycky prvky toho, co jsem se naučil doma, že ty holky za nic nemohly. Ale já jsem jednoduše se vždycky zamilovával do holek, které měly kus aspektu toho, co jsem vydával tady doma. Ale nejen to, prosím vás. Věřili byste tomu, že se mi to prosakovalo i do kolegyň v práci? Že se mi to dokonce prosakovalo i do dětí, se kterými jsem pracoval? No, prostě jeviště zde je přesný kopií jeviště tady.
No a teď samozřejmě bude znít, když se nám opakují problémy stále dokola. No jasně, protože když ten problém vzniknul tady, tak se překopírovává sem. A teď to všecko se tady točí, čili tady odsud pořád, že jo, to bude fungovat. A hezky tady a pořád se to bude cyklit. Čili pokud já něco neudělám s tím, co mi vzniklo tady, tak se nikdy nemůže změnit něco zde. A v tom je podstata věci. Nechtějme problémy měnit tím, nechtějme měnit svůj obraz, který vidíme v zrcadle. To je blbost, my nemůžeme, já si nemůžu v zrcadle namalovat vlasy. No jako můžu, že jo, ale v okamžiku, kdy od toho zrcadla půjdu pryč, tak budu zase holej. Čili já nemůžu měnit svůj obraz, který vidím v zrcadle. Potřebuju změnit ten originál. A ten originál tady, čili celé toto jeviště, které vidíte zde, se jmenuje takzvané mazání emoční paměti. Mazání emoční paměti, čili všecko, co se nám v emoční paměti stalo, se jednoduše musí smazat. A toto se dělá pomocí emočního programování. Toto se dělá pomocí rozpojování synapsí emoční paměti. Čili to, co chci, abyste si odsud odnesli, abyste věděli, že my musíme rozpojovat emoční paměť. Synapse je základ toho, co si musíte pamatovat, a emoční paměť, čili všecko to, co jsme se kdysi naučili, je zapsané v naší emoční paměti a musíme to smazat. Pokud se toto nesmaže, nikdy neuvidíte nové věci ve vaší přítomnosti. Pokud se o tomto chcete dozvědět víc, protože čas našeho videa vypršel, tak se pojďte podívat se mnou na emoční rovnice online. Opakující se problém se nezbaví tak, že na něj přestanu přemýšlet, že ho začnu ignorovat, že ho budu řešit tady v přítomnosti, ale potřebuju ho vyřešit tady, kde se stal, kde vzniknul, kde z něj vzniknul zápis v mojí emoční paměti pomocí tzv. Synaptických vazeb. Takže dámy a pánové, život je úžasná věc, osud neexistuje, máme to ve svých vlastních rukách a můžeme si to udělat podle sebe a spravedlnost je pouze k obsahu mé vlastní hlavy. Nečekejme ji od někud zvenku, čekejme ji pouze tak, že si ji vyrobíme sami. Takže já vám přeju příjemné programování, příjemnou likvidaci vaší emoční paměti a mějte se báječně. Klikněte na tlačítko pod videem, aby jsme byli spolu v kontaktu a odebírali jste další moje naučná a často i zábavná videa. Mějte se báječně a zase někdy na viděnou.